Čahoj, čas dana na zdar u dalšího Lemplova pokračování ze hry Construction Simulator a neb stavíme na Lempla. Kdybych to stavil v reálu, tak už to spadlo. V předchozím díle jsme začali betonovat tenhle ten most a dneska v tom budeme samozřejmě i nadále pokračovat. Hele, nám došel asi beton, nebo co? Jo, počkej, proč je to takhle daleko to auto? Jo, my jsme to měli v předchozím díle zabugovaný. Aha, ajojojojojoj. Ale dobrý, jsme prázdní. Takže, naplnit. Spustit. A teďka už by nám to mělo jít. Skočíme zpátky do té pumpy. Tak. A zkusíme to. Ale nic. Zase nějaká zrada. Myslím, že teď už to máme otevřené. Mám takový pocit, že ono se to tady celý nějak buglo. Aha. Ale. Takže skočit zpátky do toho. Couvnout. Oj, oj. Zapnout. OK. Super. To se povedlo. Zpátky do pumpy. A teď už snad budeme betonovat. No, vždycky ten začátek je jako zmatený, no, když ono to je zmatený celý tady vždycky v lempě. Tak jo, máme tady další pilíř a jdeme naplnit další pilíř. Yes. Hotovo. Máme pumpu stranou. Ty kráso, hele, a další. Jo. Tak teď to budu muset nějak zvednout. Tak. Aha. Ono to víc zvednout nejde. No, tak to je pěkný. Hele, to budeme muset dořešit pak. Přesuneme se teda na ten první pilíř. A mám takový pocit, že tu pumpu ještě jako prodloužím, jo. To je jako v pohodě. Ale já jsem asi moc blízko tady u toho. Jo. Že bych byl blízko i tady? Já si budu muset nějak pohrát s tou rukou. Tak. No, hele. Lempl má problém. Ono se to jako problém úplně nezdá. Ale on to problém bude teprve. Haha. Tak, hele. Takhle. Takhle. A takhle. Tím si to zase jako zkrátím. Tak, trošku dolů. Jo. A zase zkrátit. Takže tohle si to musíme zkrátit. Teď se přesunem, takhle. A jdeme plnit další pilíř. Tada! Do prčic, už se mi to zase zabugovalo. Proč se mi tohle to děje? Prostě kam jinam jako mám dát tu pumpu, že jo? Tak buď to něco dělám blbě, nebo nevím. Tak. A teď se mi to zase zabugovalo v tom autě. No, to říkám. No, to je pěkný. Ale prostě normálně ta hra má takovýhle nějaký nedostatek. Zrovna tady u toho mostu, zrovna tady u toho úkolu. Zrovna, když to tady hraje Lempl. Tak. Takže já musím od toho odjet. Aby toho jako nebylo málo. Teďka musím otevřít zase ten betonovej nesmysl. Zvednout tu ruku nahoru. Tak. Vystoupit z auta. Nacouvat tam tou míchačkou. Rovnou si tu míchačku doplníme. A, OK. Tak, oj, plesk. Rovnou ji naplníme. A zapneme. Aha, počkej. Já jsem to vyprázdnil. Jo. Zapneme to. Tak. Máme. Můžeme zase skočit zpátky do té pumpy. A začít tam tlačit ten beton. Krucina. Ale to jako
tuhle tu ruku tady poštelovat je docela hustý. To je docela očistac. Podívej, jo. Půjc. Nahoru. Co to půjde? Tak. Teďka zkusíme rozbalit tu druhou. Jo, a to bych mohl možná vyřešit tak. Jo. Tak to jo. Teď jsem to nějak narovnal. Ježiš. Teď jsem úplně někde jinde. Tak, dolů. Ty, já jsem furt moc daleko. Teď jsem zase moc vysoko. Jak je to možný? Nic, tak zkrátíme jednu ruku. Tak, nahoru. Tak, kaš. Hele, půjde to nebo to nepůjde? Já to tam zkusím jako nalejt takhle z vejšky, jo. Asi to nepůjde, hele. Ne, tady jsem moc vysoko. Takže zase, zkrátit a dolů. Tak. Jasně. Dobrý. Tady by to mělo jít. Yes. Tak jo, hele, už jsme docela poměrně dost vysoko. Já si myslím, že stojím blbě s tou pumpou, no nevím. Těžko říct. Ale jen to tam a uvidíme. Super. Hele, tohle mě fakt jako úplně nebaví. Aby se mi to takhle bugovalo. No má to tam zůstalo vyset v tom zase. Tak já už nevím, jak to mám mít. Já to zkusím nějak natáhnout. Jo, hele, už. Už. Super. Takže můžeme jet další vejšku. Tak. Hele, jen to tam. Jejda. Hele, já jsem se to odstnul. Normálně. Někde pod zemí. Jo. Tak tohle je ještě lepší. Mám takový pocit, že jsem přišel na chybu hry. To je pecka. Takže vrátíme se zpět. Jo, a zase se tady nepohnu. Ty ale podívejte se na to, ten pilíř je fakt jako hodně vysoký, jo. Jak je tohleto krucinál možný? Schválně mi napište do komentáře, jestli jsem opravdu takový lempl. Nebo jestli je tohle normální stav hry, jo. Ale podle mýho by mi to prostě mělo napsat, že mám dát na stranu tu pumpu. Na to, aby se to jako mohlo dokončit, jo. To je můj osobní názor. Hele, já s tím vyjedu rovnou až nahoru. I když jako já jsem zvědavý, jak tam došáhnu, jo. Zde se na to podívejte. To je ohromná vejška. Hala, půc. Tak, ještě jednou. Ty krásy, to je vejška jak hovado. Pojďte se na to. Já bych řekl, že tohle to bude poslední patro. Tohle bude poslední patro. Tohle už bude chtít trošku šikovnosti. Tak, trošku dolů. Začnem vylejvat. Počkej, ale my vylejváme nějak divně. Tak. Teďka mi nezbývá nic jiného, než zase zacouvat s tím mixem. Aha, já nemám otevřený výška. No, tak to mi zase trošku nedošlo. Kdyby se to nebugovalo, tak tady nemusím dělat takovýhleho šaška. A nemusím tady vylejzat ze stroje do stroje. Z auta do auta. Ale normálně. Oj. Tak, vystoupit.
Hopla. Jestli to podejdu, ne, nepodejdu, praštil jsem se do hlavy. Teďka budu praštěný ještě víc než předtím. Tak. Já to zkusím ještě trošku zvednout. Jo, tak to úplně nejde, dobře. A teď bych řekl, že se to plní hrozně rychle. Nevím, jak je to možný. Ale já doufám a věřím, že tohle je poslední. Poslední betonáž. Ale poslední betonáž to je. A já tam zase tu ruku seklu. Prčic, nevím, jestli to z toho dostanu. Asi ne, našel. No, tak budu muset zase zrezetovat. Ach jo. Tak, jak my to uděláme? Otevřem ty dvířka. Já oni nejdu ani otevřít. Jak je to tady seklý. To mám ohromnou radost. Ale nevím, třeba to dělá jenom mě, nebo třeba mám nějaký divný úkol jenom. Ale je to fakt divný. Že by to jako dělalo takovýhle bordel. Zvednout tu pumpu zase. Otočit jí. Já nevím, jestli takhle, anebo obráceně. Ale asi takhle. Tak. Celý to rozbalíme. Je. Asi jsme moc blízko. Čověče. A nebo já to blbě rozbaluju. Já. Tak. No, já jsem blízko. Podle mýho, já jsem blízko. A nebo já bych to měl možná takhle rozbalit. Tada, hele. Takhle rozbalit. Možná se otočit v obráceně. Zkusíme to. Tak. Počkej. Já budu moc blízko. To bude celý můj problém. Protože já to nenarovnám. Víš, asi jo, hele. Tak. Jak by to možná šlo? Už nevím teda. Zkusíme. Zkusíme to tam nalejt. Ne, je to moc vysoko. Tak to zabalíme ještě. Já jsem furt moc vysoko. Hele, nic, jo, už. Jak se to tam leje? Já teď jsem blbě, podle mýho. Tak, ale zelený to je. Mně zase došel beton. Krucinál. Hej, tak jestli se tohleto zase vydrbe. A ten mix je prázdnej, ale. Takže ho vyprázdníme, naplníme doplná. Vlezem z auta. Doběhneme zpátky do té pumpy. A můžeme zase lejt dál, jo. Tak jestli tohle se zabuguje,
Tak to bude hustý. Ne. Teď to udělalo přesně to, co to udělat má. Tak, a já to teď musím vymyslet. Protože já potřebuji ještě opatrovejš. No, a to jako... si vůbec nejsem jistý. Tak, já potřebuji tohle. Takhle. A teď dolů. Tak. A dolů. A dolů. Zkusíme, jestli to půjde. Jo, hele, jde to. Jde to a jsem opřenej a jsem v tom prostoru. Takže by to čistě teoreticky mělo fungovat. To znamená, že by se to nemělo zabugovat, ale mělo by se to zastavit. Dokud neuhnu. To bylo docela prýma. A ještě nám bude teda zbývat jedno patro. Tak skválně, zabuguje se to, nebo ne? Tak. Super. Yes. Tak, teďka to potřebuji jenom zvednout. Hele, já jsem tam. Tak. Trošku dolů. Zase dolů. Tak, do strany. Yes. Můžem zase lejt. Tak co? Tak, tak se mi to líbí, tak by to mělo být. OK, hele, první progres máme hotový. Takže, zrezetovat, zabalit a uhnout. Tak, tohle dáme do pryč. Já si myslím, že tohle ještě bude potřeba. Tak, vylezem ven. Skočíme do té míchačky, ale ten most je fakt jako mega vysoký. Fakt jako krutě vysoký. Tak, dáme na stranu tohle. Dáme vedle té pumpy. Já si myslím, že teďka to bude hodně voježábu. Tak. Potom tady překáží. Tady může překážet mix. Tady vůbec nepřekáží žádný mix. Tady překáží jeřáb. Ten já dám teďka na stranu. Tak. A popojedem s tím dopryč. Tak. No, ale furt mi to píše, že tam překáží to. Tohle mix jako. Už dobrý. Už dobrý. A teď se máme přesunout na druhou stranu. Co to zase je? Tady tamhle, z druhé strany. Jo, a na to budu potřebovat jeřáb. Takže vezmeme jeřáb. A přejedeme na druhou stranu. A jsme tady. Tada. A tohle to máme zvednout nahoru. Easy. Podívej. S takovýmhle jeřábem, jak nic. Hele. Vytáhneme to dopředu. Uvážem to. Co? Tam hodím jak nákup do tašky. Nic těžkýho. Tak. Hele, kde já jsem? Aha. Ještě kousek. Tak. Paráda. Teďka nahoru. A zvedat. Tak. A já mám takový pocit,
Že já jsem to asi zvojtil. Hehe. Protože ono, já bych si měl stoupnout na tu silnici dole. Já to tam totiž takhle nedám. Hehe. To mi ještě hodně chybí. Jo, prčic. No nic, dobrý, no tak jsme si to vyzkoušeli. Můžeme to zase zpátky uklidit tam, kde to bylo. Jelikož Lempl to opět zlemplil. Vůbec mě to nějak jako nepřekvapuje. Že se to, je. Že se to úplně jako nepovedlo. Tak, dolů. Dáme to zpátky tam, kde to bylo. Tak. A jdem se přesunout. Jsme tady. Zkouška číslo 2. Já si myslím osobně, že tenhle ten jeřáb bude sakra malý. Jakože podívej se na to. Do jaký vejšky? My s tím jako máme jít. No, když možná asi jo, člověče. A zkusíme a uvidíme. Ono to nějak dopadne. Tak. Ještě kousek. Zpátky. Dolů. Teď to tam snad dám. Tak. Otočka. A teď to přijde. Ty krásu, to je fof. Bacha. Teď jsem to málem rozbil. Nahoru. Tak. Jak nákup do tašky, hele. OK na to. Trošku si to natočíme. Sám se začíná stmívat, jo. Nic moc teda. Já teď už to tam dám. Ještě s tím vjedem nahoru. A to tam zkusíme nějak dát. Tak. Tak, otočit, jak jsme na tom, a dolů, a je to tam, ty hele, teďka tady máme dávat nějaký pilíře, tak to je ono, takže zkusíme se tady trefit na pilíře, nějaký kovový. OK. Zase se nám trošku stmívá. Je, jsem to přehmát. Nahoru, nahoru, nahoru. Tak. Dolů. Jsem asi moc dole. Tak, teď jsem správně. OK. Lemplová pracuje ve dne v noci, hele. Ve dne v noci. Otočka. Co nejvejš. Otočím se a hodím to tam. Tak. Ale asi by to možná chtělo na. Jo, asi by to chtělo nahoru. Tak. Dobrý. Teďka by to chtělo trošku dolů. A do strany. A spustit. Je tam jeden. Ještě potřebuji ten druhý. Tak. Trošku dolů. Doprava, trošku nahoru. Jasně, spustit háček. Se. Už dám jak nic. Dám to tam. A můžu se začít otáčet. Pecka. Tak, a tohle jste na ten první pilíř. Jo! A rozbitej most. A je to tam. Tak, teďka to můžeme opravit. Reset. A můžeme odjet. Možná. Hej, co děláš? Já jsem dal zresetovat. A teď potřebuji odsud odjet. A uvidíme, co nás bude čekat dál. Ještě si nezapomeneme rozsvítit. Tak.
A odjedeme odsud. Protisměrem samozřejmě. Jak jinak? Aha, hele. Tohle jsme vyčistili. Máme jiný problém. Campaign, počkej, jobs, map. Tady do toho potřebujeme vlíst. A potřebujeme s tím uhnout. Takže, rozsvítíme si světla. Abychom lépe viděli. Tak, akorát, že já jsem celý otočený, hele. Takže já se otočím. Jsem celý nakřivo. Tak. Otočit úplně. Potřebuji celý vody. Tak, natočit. A plnou parou vpřed. Ono by se to za chvíli jako mělo trošku rozjet. Ale tím nic. Hele, yes. Máme něco za sebou. Zdá se. Ty hele, ale podívej jo. My tady budeme zvedat nějaký pilíře nahoru, nebo co? Jo, my budeme stavět ten most jo. Ty krása. Tak to si dáme jo. Takže, přesuneme se do rána. Teďka se podíváme, jak jsme na tom na té druhé straně. Mám takový pocit, že na to, abych nepřejížděl, tak budu potřebovat ty jeřáby dva. Protože hele, tady mám nějaký ten mostní, na tom nebude pilíř, to je spíš jako podesta. No, a to jsem zvědavý, jak mám tohleto postavit. Z obou dvou stran. Vy jste se normálně zbláznili. A jako dobrý, tuhletu stranu ještě postavím. To ještě jako v klidu. Možná. Že já si budu muset s tím jeřábem stoupnout jako hodně stranou. Protože já potřebuju, jak je to veliký, tak já musím být úplně mimo. Takhle. Tak. Teďka. Zvedneme tu ruku. Vytáhneme. Tak, dolů. Tak tohle bude operace. Už vidím teď. Tak, trošku nahoru. Hele, mám to. Mám to, teď to zvednu. Teď se s tím otočím. To bude hrozná sranda. No, a mě tady překáží to lano. Mě tady překáží to lano. Takže já s tím budu muset úplně mimo. To musím zkrátit. Tak já to tam dám, ty krásy. Já vůbec nevím, jak to tam dám. Já budu muset si to nejdřív přehodit na druhou stranu. Takhle. Pod tu konstrukci toho mostu, pod ty lana. Pak to dá dolů. Odháknout to. Teď si budu muset přejet. No jasně. To nebude jako jen tak, že to tam hodím jak nákup do tašky. Takhle já si budu muset přejet. Do prčic, kdo to tam dá. Aha. Dobrý, tak to se úplně nepovedlo. Takže já si budu muset couvnout.
Tohle jako nevím, jak bych to tam jinak dal. No má je odsud takhle. Teďka. To postavím. Tak. A teď můžu tady začít štelovat nějaký most jako. OK na to. Teďka s tím můžu vyjet nahoru. Jsem asi trošku mimo. Tak. A teď můžu začít zvedat. Hele. Tak. Teď se mi to trošku houpá. Nahoru. Tak. Nahoru. Ještě od sebe. Dolů. Tak. A jsem tam? Máme to tam? No jo. A teď se mi tady zobrazil další. Jak já to mám jako se otočit? To se prostě neotočím. Hele, nedá se tady. Jako jediný, co mě napadá. Jak by to jako teoreticky šlo? Že bych teďka vyjel nahoru. Tak co myslíte? Pište jako komentářů, jestli tohle to se povede. Jestli nespadnu dolů třeba. Tak, dobrý. Jasně. Teď to tady. Můžu rozbalit. Hele, vysunem to. Vysunem ruku. Si myslím, že už to klapne. Já jsem to měl takhle dělat hned. Podívej, mi to vyjde úplně krásně. Hele. Tak, dolů. Teď budu trošku mimo asi. Trošku víc. Tak, to jsem moc. Ještě. Teďka kousek zpátky a nahoru. Tak. Jasně. Nahoru. A k sobě. Hele, krásně to tam padne jak pytel na hrnec. Tak. Šup. No, hele, a mám tam další. Koukej na to, hele. Zase, vysunem tu ruku. Tak. Teďka dolů. Tak, zpátky kousek. Ne. Yes. Zvednout. A dolů. A ono stačí vlastně jenom, když to budu zvedat a spouštět. Tak. Tak. Ještě kousek. Je to tam. No vidíš. Máme tady další. Co? To je jak po másle. Tak. A tohle jenom zvednem. S tím už moc práce nebude. Co je? Už to nejde. Tak. No vidíš, další máme z lodi. Hele, tak tohle musíme uklidit. Takhle. Popojedem. Oni to asi budou dávat z lodi, nebo co? Tak. Zpátečka, dobrý. Můžeme to rozbalit. A úplně je to stejný. Za mě je to furt stejný, hele. Vytáhnout ruku. A doufám, že tam došáhnu. Tohle vypadá, že je to jako fakt daleko. Ne, hele, došáhnem tam. My tam fakt došáhnem. Počkej, akorát jsem trošku do strany. Tak. Teď budu moc daleko. Tak. Můžeme zvedat.
a přitahovat zpátky jako k sobě. A se zvednu, přitáhnu, zvednu, přitáhnu, zvednu, přitáhnu, furt přitahuju. Tak. A šup tam s ním. Se. To jak nic. Úplná pohodička. Ale snad je jako za to dost peněz, protože je to docela jako oser. A ještě tady toho bude docela dost. Zpátky. Zvednout a dolů. Tak. Zase přitáhnu k sobě, spustím. Přitáhnu k sobě, tady mě omezí už ten pilíř. Tak. Trošku to otočíme. Podívej, hele. Úplně krásný. Úplně krásný. Dolů, tak. A je tam. A máme tady další. Ten můžeme udělat taky tady odsud. Ještě dolů. A to jenom zvednem. Tak. Trošku to narovnáme. Je tam. Fíha. Hele, čeká mě další kus, jo. Třeba to půjde poskládat celý. Ale jako už jsme skoro v půlce. To zase docela jde. To není tak hrozný. Hlavně, abych nespadl. Znáte mě. Tak. Jasně. Vytáhnout. Dolů. Vytáhnout. Já jsem někde úplně jinde. Nahoru. A můžeme zvedat. Zvedat dolů, zvedat dolů. Klasika. Zvedat. A je to tam. Tak, dolů. A teď se uvidí, jestli se to bude dát udělat všechno tady odsud. Nebo jestli budeme muset ještě přejíždět. Protože já bych to nejradši udělal z jedné strany, že jo? Abych to udělal celý komplet. Tak. Zvedat, dolů. Tady už je to v pohodě, tady už je to paráda. Tady už to jde jak nic. Tak. Zase. Dolů. To je úplně parádička. Prostě nemá chybu. Tak jdu. Jasný. Hele, šup. A je tam. Jo. Hele, půlka mostu. Tak, můžeme zabalit auto. Dáme ho do jízdní pozice. A můžeme se přesunout na druhou stranu. Tak jo. Ale já jsem moc rád, že koukáte, odebíráte, lajkujete, píšete komentáře. A zase zdar u dalšího dílu. Pokud jsi dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.